Krásný den, milí diváci. Dovolte mi dnes ve studiu přivítat režiséra a spisovatele, kterého určitě dobře znáte. Vítám tady Viliama Poltykoviče. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste sem přišel nám říci o vaší nové tvorbě. Je to tak? Především. Tak já děkuji za pozvání. Hlavně proto jsem přišel, že jste mě pozvali. A samozřejmě rád řeknu, co vás bude zajímat i z té poslední tvorby třeba. Začneme knihou nebo filmem? No, vyberte si. Tak co třeba film? Vy jste natočil film o panu Jaroslavovi Duškovi, je to tak? No, letos jsem dokončil několik takových větších projektů, které se táhly delší dobu, a to byl právě film o tom Jardovi, Zrcadlení tmy, o tantře, příběh tantry. A pak jsem učil jako menší věc, vyprávění duchů vůdů. Ten poslední filmeček, který byl v televizi české, tak souvisí s takovým větším projektem, který natáčím už tak 10 let, taky dlouho. A jedná se o šamanismus. Měl by to být takový velký film o šamanismu po různých koutů světa. Diváci určitě ví, že máte blízko k přírodním, dejme tomu, vědám. Natočil jste i film o ajuvasce, nebo dokument. Co vás vedlo k tomu ponořit se i do těchto sfér? Stojí zatím nějaký váš životní příběh? Mě ten svět šamanismu zajímá, nebo svět šamanů a jejich rituálů zajímá hlavně proto, že tam se jedná o spiritualitu, která je založena nebo vychází z nějakého vlastního prožitku. Je to vždycky zkušenost toho daného člověka, která není daná nějakou věroukou, nějakým dogmatem. Je to, jak jsem řekl, je to jeho osobní zkušenost. A vlastně takovou tu moderní terminologií se jedná o nenáboženskou spiritualitu. A to si myslím, že je věc, kterou je dnes třeba rozvíjet, protože ta náboženství, musíme si to přiznat, se stala součástí nějaké mocenské struktury a jsou jim poplatná do dneška. Takže to, co vlastně vychází z toho, co prožiju sám, co si sám mohu ověřit, s čím mám zkušenost, tak to si myslím, že je cenné. A to, co chybí tomu současnému světu, západnímu, modernímu, je právě ten vědomí toho přesahu spirituálního. Že vlastně tím, že jsme se příliš upěli k těm materiálním věcem, nějaké logice, racionalitě, tak jsme se nesmírně ochudili o ten hlubší smysl, to, co vlastně nás všechny spojuje, to vědomí té jednoty a toho přesahu jedince a vlastně v tom, toho života v tom jednom lidském těle. A vlastně i té hlubiny toho života jako takového, no. To, co vlastně pořád poznáváme, čím procházíme. Takže jakmile se člověku otevře nějaká takováhle zkušenost, tak si myslím, že je to nejenom, že to je dobré pro ten celek, ale i pro něj, protože člověk získá takový větší nadhled i vlastně sílu a přestává se bát, uvědomí si, že tu vnitřní svobodu mu nikdo nemůže vzít a že opravdu záleží jenom na nás, jestli si necháme vzít sílu, budeme se bát, anebo jestli naopak tyto věci budeme rozvíjet a uvědomíme si, že vlastně my všichni jednotlivě tvoříme to společenství, tvoříme ten svět a podílíme se na něm a že to, jak myslíme, jak se chováme, na ten svět má bezprostřední vliv, což třeba je prokázáno i těmi výzkumy v CERNu, že vlastně pozorovatel tvoří realitu, že to vědomí je prvotní. A to je třeba zpráva, která by měla být ve všech médiích mainstreamových, ale není, že? Bohužel, protože nějak se s tím pořád nedokážeme racionálně vyrovnat, že by tomu tak bylo. To staré paradigma má nějakou svoji setrvačnost. Jestli to tak cítím správně, tak vy tento nadhled a to, tyto poznatky a prožitky se snažíte nebo dáváte do vaší tvorby, je to tak? No jo, no. Takže je dobrá zpráva, milí diváci. Tyto informace se už pomalu do médií dostávají. Díky vám. Tak asi ne díky mně, ale
Myslím si, že tam je v těch médiích je takový trošku dluh, že vlastně se to tak nějak opomíjí velice, tato sféra. Že pokud se tam je nějaká spiritualita, tak se to omezuje většinou to náboženství. I lidi to mají tak zafixovaný, že když se mluví o nějaké spiritualitě, tak je to hned náboženství, ale není to tak, že je to právě spíš vědomí toho přesahu. Že? Seznámíme blíž diváky s vaším filmem s Jaroslavem Duškem a Pobytem ve tmě. Připomenete prosím ještě jednou název? Jo, tak ten film se jmenuje Zrcadlení tmy. Vznikal také delší dobu, vlastně tak nějak to první velké natáčení s Jardou začalo na Korsice 2016, kdy jsme tam tak 2 týdny cestovali, natáčeli, tam je úžasná příroda a tam vlastně takové to napojení na ten zdroj té přírody je takové jakoby spontánní a silné. No a ten film vlastně rámují Jardovy pobyty ve tmě, které měl dvakrát po týdnu. A bylo to pro něj takové silné uvědomění toho, že právě tu realitu, kterou my tady vnímáme, žijeme, že se jedná o takovou naučenou realitu a že my ji opravdu můžeme měnit. Každopádně můžeme měnit to, jak ji vnímáme, jak se k ní stavíme. Že vlastně, když v sobě rozvineme takovou tu důvěru a ten klid, tak není se čeho bát, že ty věci se vždycky uspořádají tak, že jsou finálně v náš prospěch, jo? Že ten strach vlastně je taková věc, kterou si třeba jakoby můžeme užít, když chceme, že jo? Můžeme jít, to už si říkám trošku svými slovy, můžeme jít se podívat na horor, nebo můžeme se projít nějakou strašidelnou jízdou, ale není to něco, co by nás mělo deptat, že jo? Co by nám mělo brát tu sílu a chuť do života. Tak v tom si myslím, že ten Jarda to umí podat právě tak hezky, jako, tak jako s tím svým nadhledem, humorem a srozumitelně, přijatelně. Takže myslím, že ten film se i trefil do té doby dnešní, podivné, zvláštní. A stejně vlastně i tak ten druhý film, ta Tantra, která vznikala ještě déle, která je vlastně také o tom vypořádání se s tím strachem, strachem ze smrti, pochopení toho, té kontinuity života, že ta smrt je jenom nějaká proměna, transformace. A vlastně i to umět opustit různé nefunkční systémy, mentální struktury, které v sobě máme, které jsme převzali, které nás svazují, které nám nedávají ten rozlet a nebát se vstoupit do prostoru svobodného a nového, které nám otvírají prostě možnosti, o kterých jsme třeba ani netušili dřív. Takže ta tantra má techniky, metody, jak vlastně opustit to staré, překonat to a otevřít se něčemu novému, svobodnému, pozitivnímu. A jak vlastně pracovat s tou silou vesmírnou, z které to všechno utkané. I my, naše těla, naše duše, naše vědomí. Tak to všechno je možné se naučit s tím pracovat. Ale nemusí to být, říkám, třeba takové nějaké náročné techniky. Že já vím, že někdo si řekne, tomu se to řekne nebát se, neobejít v klidu, ale tam jde o to, aby každý nějak projevil tu vůli být v tom klidu. Jo? Že vlastně ty věci taky nepřicházejí jen tak. Musíme na tom trošku zapracovat, ale jsou i takové jednoduché techniky, že jo? Třeba já nevím, projdu se v přírodě, pustím si hezkou hudbu, něco, co mě jako trošku vybočí a navede mě k tomu, k nějakému tomu přesahu, k nějaké kráse, ať jakákoliv, z pohledu na člověka, na květinu. Tak nebo se soustředím na dýchání, nebo jen tak prostě prostě proběhnu se, nebo něco takového. Nebo si naučím se jednoduché dechové techniky Wim Hofa, které jsou úžasné. Takže těch metod je tu jednoduchých celá řada, které nám pomohou se dostat do toho klidu a do té harmonie a i toho zbavit se strachu, ale je třeba pro to něco udělat. No.
Pane Poltykoviči, řekl byste nám váš osobní prožitek nebo náhled na to, co s vámi dělá strach? Jakoby takový odrazový můstek, proč se nebát? Proč ten strach nenechat, aby byl vaším pánem? Abyste vy byl vlastním pánem? No tak, jak jsem řekl, je to proces. Já teda strach nemám, nebojím se ani té smrti, což je, myslím si, taková základní věc, že když se člověk přestane bát toho konce, že ty ostatní strachy se už tak rozpustí sami, protože se odvíjejí z tohoto marginálního. No a ten strach ze smrti mě opustil tak nějak s tím, když jsem začal ty věci hlouběji poznávat a zakoušet vnitřně, tak vlastně mi to došlo, když to řeknu velice zjednodušeně, to česko se říká mi trošku zjednodušené, že to je taková hra, že vlastně jednou se na to budeme dívat z nějakého nadhledu a budeme se bavit na tom, jak jsme to prožívali všichni, že jo, a jak se říká, všechno je jinak, tak vlastně i po té smrti můžeme vstoupit do něčeho, co je vlastně mnohem příjemnější a zajímavější než tady to, na čem tak jako lpíme a čeho se nechceme pustit, že jo, tak. Neříkám, že tak musí být, ale může to tak být. Takže vlastně to vědomí potom tak nás přivede k tomu, že není čeho se bát. No. Takže, jestli jsem to správně pochopila, bylo to po nějakém prožitku, kdy jste zažil, že vlastně existuje jiná dimenze, jiná realita? No, ale tak je to proces, že jo. Byla to taková série těch prožitků, které vlastně mě k tomu přivedly k vědomí toho, že není čeho se bát, že vlastně naopak ten život je nějaký dar, nějaká hra k tomu, aby jsme si něco vyzkoušeli, něco prožili, něco poznali. A prostě potom půjdeme dál, no. Jako nic na tom není, no. Zabrousíme ještě chvilinku k filmu Voodoo, jak jsme nakousli na začátku. Je to taková, dejme tomu, technika, která je dost omílaná. A já cítím, že byste k tomu i měl co víc říct, uvést třeba něco na pravou míru. Je to opravdu tak mysticky zahaleno takovou jako tajemnou rouškou? Nebo co je podle vás voodoo? O čem pojednává film? Tak to voodoo je na tom západě tak hodně trošku demonizované. Ale vlastně vychází, že se před 2 lety jsem natáčel v západní Africe. Vlastně v domovinách voodoo. To znamená Benin, Togo, Ghana, Burkina Faso. A měli jsme štěstí, že jsme natočili jako velice silné rituály, působivé, nechali nás tam být. Taky bylo moc hezké, že nás tam přijali velice pěkně, protože tam moc víry nejezdí. Tam jsme opravdu zažili to, že vlastně malé děti na vesnicích se nás báli jako bílých bubáků, že to pro ně bylo nezvyklé, je to nějaký běloch. Tak v televizi asi zahlídli, že? Ale ve skutečnosti tak to bylo takový jako úsměvný pro nás. No a je to navíc oblast, kde bylo vyvezeno nejvíc otroků do světa. A vlastně i ta černá magie toho voodoo se objevila jako taková obrana těch otroků. Když neměli už nic jiného, tak začali používat tohle. Ale vlastně se jedná o víru takovou tu, která vychází z toho animismu. To znamená, že celý svět prostupuje právě nějaká ta síla, která všechno utváří. Je tam i ta představa toho Boha stvořitele. Ale stejně tak jako nechci říct jako podobně buddhismu, to bychom zabírali do dalších debat, ale ta představa toho Boha je pro člověka neuchopitelná, že jo. Takže vlastně se tam moc neřeší a řeší se to, že tady existuje mnoho různých božstev a duchovních bytostí, s kterými ty věřící voodoo komunikují, že pro ně živé všechno. Celá příroda je živá, celá příroda má vědomí, i kámen, strom, hora, jezero. Se vším se dá komunikovat, navazovat vztah. A ty božstva vlastně jsou v tom voodoo, zastávají určité aspekty, jo, že Bůh větru, vod, ohně a tak dále. A pak jsou tam ty předkové, s kterými se komunikuje, s kterými je pořád vztah,
kteří pomáhají z toho jiného světa. A vlastně, tak my se taky jednou staneme těmi duchy, že jo, vlastně. A já jsem před lety byl i na Haiti, kde jsem natáčel, tam jsem se setkal s veleknězem vůdů, který už odešel. Ale byl to s ním hezký rozhovor a on právě mi říkal, že skoro okolností to byl, ještě se teda předběhnu, původem chemik. On vlastně se zabýval chemií v USA na univerzitě a na Haiti přišel, aby izoloval hydrokortizon, který spotřebovala jako průmysl a farmacie. A dlouho se mu to nedařilo, izolovat ten hydrokortizon. Až jednou k němu přišel duch a řekl mu, musíš zavřít vzadu to okno, pak ho izoluješ. A on měl ten plynový chromatograf a tam byl nějaký malý průvánek, který mu to vždycky zabránil to izolovat. A jak mu zavřel to okno, tak okamžitě detekoval ten hydrokortizon. A od té doby se začal zajímat o vůdu, až se z něj stal velekněz a zůstal na Haiti. No a ten říká, že všichni jednou budeme duchové a že ty duchové nám chtějí pomáhat, že stačí jenom oslovit. Mm-hmm. Že oni jsou připraveni nám pomoct a že vlastně my, i my budeme trénout těmi duchy a budeme těmi svobodnými duchy, kteří si lítají tím vesmírem a podílejí se na té tvorbě. No takže to vůdu je vlastně taková velice pozitivní věc, jako je to taková i praktická, tam ta praktická magie, ty věštící systémy, které třeba souvisí, ten systém IFA, je vlastně nejstarší věštecký systém na světě. Používá se snad 9000 let podle nálezů a takže je třeba starší než ten I Ching a další tyhle ty čínské systémy a je velice taky až jako matematicky propracovaný, jo? Takže není to nic jednoduchého nebo primitivního. Takže je to velká věc, celá ta jejich duchovní nauka, není to žádné nějaké nějaké mámení, ale je to založeno na vnitřním poznání a vnitřní komunikaci s tím neviditelným světem, neprojeveným světem. Takže to opravdu není tak, že jenom upletu nějakou panenku, zapíchnu do ní špendlík a ti vlastně jako umím vůdu. Ne, není to vlastně... To je jenom zneužívání jakoby negativní. Ano, je to jeden dílčí aspekt takoby té černé magie, která, dejme tomu, z toho vůdu nějakým způsobem je v něm taky obsažena, že vzešla, ale není to ta esence toho. No. Vaše kniha se jmenuje Příběh tantry. Jak jsme už v zákulisí nakousli, je v ní spoustu obrázků. Je to, o čem vlastně kniha je? No tak souvisí se s vznikem stejnojmenného filmu, je vlastně, na kterém jsem pracoval snad nejdéle zatím ze všech svých filmů. Byl velice náročný realizačně a vůbec, takže vlastně mě nakladatelství ho vyzvalo, abych udělal knížku, když teda dělám na tom filmu. A vlastně stejně jako ten film představuje tantru v té původní podobě, to znamená tak, jak je teďkom žije ta tantra v zemi svého vzniku, to je v Indii. A tím, že potom později přešla i do buddhismu, tak vlastně dneska žívá především v tibetském buddhismu, tak i toto tam je. Takže je tam ta hinduistická tantra, ta buddhistická. Takže jsme natáčeli v Indii a těch tibetských regionech. Jsou tam i jako naši západní významní představitelé tantry a částečně představená i ta neotantra, teda to, co se tady u nás jako prezentuje jako tantra, což je různou měrou navazuje na ty původní kořeny a různou měrou se jí vzdaluje. Tak proto jsem chtěl, aby zájemci o tantru měli trošku takovou představu, co to všechno obnáší. No. A je to pořád velice silná, inspirativní jako duchovní nauka. Byť některé metody mohou být provokativní, extravagantní, kontroverzní, ale o to víc jsou účinné. Podělil byste se s námi o nějaký zážitek z té tantry, nebo můžete nám říci základní rozdíly tady té naší neotantry a té základní čisté kořenové tantry, jestli tak můžu nazvat? No,
To samozřejmě jako není na krátkou dobu. Vlastně v té neotantře se většinou příliš akcentuje nějaký ten sexuální aspekt a jedná se v takové vlastně spíš o nějakou psychoterapii nebo nějakou práci s nějakými sexuálními problémy, traumaty, blokádami a tak dále. Což je dobré, proč ne, že jo? Ale vlastně tantra s tím to už nepracuje, že jo? Vlastně podobně jako yoga. Yoga taky může se použít i cvičení yogická na ozdravění, na zlepšení fyzického stavu, mentálního stavu. Ale ve skutečnosti vede k tomu hlubokému poznání sebe sama, stejně jako tantra. V tom poznání sebe sama je vlastně skryto to, co vlastně hlásá i nápis na slavné delfské věštírně starořecké. Poznej sama sebe a poznáš Bohy a celý vesmír. Protože vlastně nás všechno ukryto, že jo? My jsme takovým tím hologramem toho všeho bytí. Takže to je ten pravý smysl, poznat sebe sama a tím samozřejmě i zvládnout práci s tou energií, z které jsme utkané. No a jak kdo s ní už naloží, to je jeho věc, ale samozřejmě tantra nás vede stejně jako ostatní nauky k tomu, aby jsme s tím nakládali ve prospěch nejen svůj, ale i toho celku. Aby jsme měli na vědomí, že jsme tu společně všichni a že záleží na tom, jaký ten dopad bude nejen pro nás, ale pro ostatní. No. Takže tak stručně, protože ta tantra opravdu odkrývá velké možnosti, i takové ty neobvyklé schopnosti a ty techniky jsou taky jednoduché i velice náročné. Vlastně velká část té tantry vyžaduje dlouholetou přípravu, odborné vedení. Jsou tam různá zasvěcení, různé mantry důležité, jejich poznání. Ty rituály jsou třeba velice náročné na paměť, na imaginaci. Takže takovém tom hlubším, důslednějším ponoru to vyžaduje opravdu velké soustředění i velký, jakoby, časově je to náročné. Ale říkám, jsou tam jednodušší věci a když jsem mluvil o tom poznání sebe sama, tak vlastně takovou zdánlivě nejjednodušší technikou je pokládat si tu otázku, kdo jsem já. A ta odpověď, když budeme důslední, a tak se vydaří. Vybavujete si takový prvotní impuls, kdy jste si řekl, ano, tohle to chci dělat, chci psát knihy, chci natáčet filmy, chci jít touhletou cestou, podělit se se svým okolím, se světem o moje nějaké poznání, o ten prožitek? No, tak nebyl to jeden impuls. Já jsem jako od malička tak nějak k tomu filmu inklinoval. Už jako malej jsem si dělal úplně malej takový animovaný filmy. A pak, když jsem byl větší, tak od těch 14 let jsem točil s kamerou mamčinou, že mamka je fotografka. A měla i filmovou kameru, tak jsem se točil a jako inklinoval jsem k tomu. Ale mě třeba jako taky od malička zajímalo to poznání a tím, že jsem vyrostl v té socialistické, materialistické době, tak jsem myslel, že mi tu odpovídá věda, že jo. Tak jsem šel studovat tu jadernou fyziku po gymnáziu, kde jsem byl rok a tak nějak, když jsem trošku pochopil ty matematické systémy a ty fyzikální a kde ta věda je v té době, tak nějak mi to stačilo, nebo prostě jsem si uvědomil, že to není cesta pro mě. Viděl jsem, že to není všeobjímající, že to je prostě omezené. Třeba jako matematika, těmi axiomy a tak. A vrátil jsem se k tomu tvůrčímu. Šel jsem pracovat do televize, přijal jsem se na FAMU, vyšlo to. No, od té doby dělám filmy, no. A ty knížky se pak jako navázaly na ty filmy, no.
Nebylo to jako, že by jsem chtěl psát knížky, ale tak to nějak, všechno tak nějak vyplynulo, no. No, že já jsem vlastně v tom socializmu jsem myslel, že to ani nemá cenu pak točit filmy, když jsem skončil FAMU, a tak jsem myslel, že toho nechám, jakože. Ale vnitřně jsem dostal takový impuls, že u toho mám vydržet. A tak jsem vydržel, no. A my vám za to moc děkujeme. No, tak já děkuju. Kde vaši knihu můžou diváci získat? Je běžně v knižní distribuci, na internetu, v knihkupectvích, až se otevřou. A kde můžeme slednout vaše filmy, vaše dokumenty? No, něco je na internetu České televize v archivu, něco je na DVDčkách, co vydala Maitreya nebo Livingstone. A teď ty nové filmy jsou ke stažení za poplatek na různých platformách, Aerovod a tak dále. A určitě máte nějaké vaše webové stránky? Taky. Tam jsou právě odkazy, kde to je možné získat, vidět. Chci vám poděkovat za příjemné povídání. Bylo to s vámi moc fajn. A držíme vám, celý tým vám drží palce v další tvorbě. Tak jste milá, děkuji. Já děkuji za pozvání a taky, co vám daří. Někdy zase na viděnou. Určitě, na viděnou.